dneska to je nový video. Čau tady lidi, dneska to je nový video a dneska budu natáčet od spinnerech. Přišel mě jeden spinner, co jsem se objednal. Pamatujte si na tady ten a ten, ale ten nejlepší a třetí, tak jde se na to. Ať se to zaostří. Tady tento, tady to musím zaostřit, ale jak? Počkej, ale tady vlastně tady toto. Takže, že to mám, bez si to leskne. Já vám to ukážu takhle zblízka, abyste to viděli líp. Počkejte, já to musím dát takhle. Takže takhle vypadá. A je to suprový spinner. Dáte triky, to všichni známe. Ty jo, ale taky můžeme vytáhnout. To je takový toto kolečko. Tady, už to spadlo. Teď tyhle dvě kolečka od toho. Jako od tady toho. Tak jen to spadlo. A teď můžeme tady tak. A tady na druhé straně. Pojďte se na to. Tady jsou jiné barvy. Prostě on se to mění. Takže tady patří tady tento. No tam patří on. Je tady patří on. Tak. To je dobrý. A tady patří on. Tak teď to tady jen zamotáme, aby to tam sedělo. Tak a máme to. Přesně, jak jsem to říkal, ale nejde to vidět. To je jako, jde to vidět, ale když to dám na mě, nejde. Tak, co jsem ještě chtěl tady tomhle spinneru říct, že točí se nějak, počkej, kolik minut se točí? Já myslím, že se stojí nějak 12 minut, myslím, ale tady ty nějak 4 minuty, ale tady ten je fakt hustý. A fakt je hustý. Dívejte, no tak uvidíte to sami, takže zatím, jak to dám jako ty všechny na sebe, úplně, tak zatím čau. Tak lidi, už to můžeme tady, takže nejprve tady tento, ať se to zaostří, takhle, tady tento a rozsvítíme ho, takhle. Ať se akorát točí jako sám, když to dám takhle, naplno, tak to, takže první bude tento spinner, teď tady tento spinner, teď tady ten, oh shit, takže to samé nebudu, ale bude lepší, když dám toto, teď toto a teď toto a teď posadí. A máme to. Oh yeah, pam. Tyjo, zkusíme. Oh. To už dali. Tyjo, my jsme to dali. To si děláte srandu, ne? Tyhle všechny spinnery jsme na to dali, chápete to? Jo, ale ještě, tady tento je rozbitý, takže nic.
můžete objednat tady tyhle spinnery, co jsem všechny objednal třeba. Tady tento a tento, tak dolů v popisku vám to dám, jako já jsem to koupil a je to přes Wish, velké dvojité V, I, S, H a T. A tam jsou stránky, když jsou židle, spinnery, finger spinner, skateboardy, všechno, co se tam dá. A tam potom najdete cokoliv, co chcete. Tam je zdarma. Zdarma je tam, jsou tam zdarma ty spinnery, ne jako zdarma, ale že to platíte přes poštu. A co jsem chtěl k tomu dodat, je to fakt dobrý spinner. Já jsem si s tím točil, ale prostě nejlepší spinner, takže tady můžu udělat malinký zkoušky. Malinký. Neříkám, že úplně obrovský, ale malinký. Ty vole. Ty, co to tam je? Co to tam je? Ty vole. Ty. Je to, co tam bylo. Holy shit. Hej, dělal se srandu, to je jen umělý, hihi. Je to taková hračka. Takže příští video bude třeba Harry. Nevím, jaký bude video, vymyslím něco s nějakým kamarádem. Jestli se vám tady toto, počkej, já tam dám takhle ještě k tomu. Jestli se vám tady toto video líbilo, dejte like, odběr, komentář a počkejte, dáme k tomu písničku. Čau. Banyak.